Dobrý den, já jsem Jitka Šmídová, pracuji jako HR ředitelka v České spořitelně. Na nadcházející konferenci Síla HR budeme hovořit o přidané hodnotě HR pro biznis. V České spořitelně aktuálně řídíme řadu změn v biznisu a nejen tam. Ráda se s vámi podělím o praktiky, typy a zkušenosti, jak může úspěšné HR fungovat tak, aby přidávalo hodnotu právě pro biznis. Tak dobrý den, já se jmenuji Karel Vítkovský. V České spořitelně zodpovídám za back office finančních trhů a korporátního bankovnictví a platební styk. A na konferenci budu v roli partnera HR, který přijímá služby. Vzhledem k tomu, že řídím docela velký počet kolegyň a kolegů, tak budu vlastně hovořit na konferenci o praxi, o tom, co od HR očekávám, jaké oblasti sporu řešíme, co si myslím, že se dá ze strany HR vylepšit a samozřejmě i o tom, co si myslím, že ze strany biznisu nebo ze strany vlastně zákazníka, klienta HR můžeme dodat my. Spolupráce s biznisem není vždycky procházka růžovou zahradou, naše schůzky nejsou vždycky jen hladivé a hladké. Například s Karlem velmi oceňuji, že se dokážeme pobavit i velmi konstruktivně, kriticky. Naše schůzky bývají hodně k věci, k problémům. Karla máme rádi, protože dokáže právě velice kriticky vystihnout, kde HR může být lepší. Jak říkala Jitka, skvělé je, a pod tím já rozumím dobře fungující útvar lidské zdroje, je to, že útvar lidské zdroje, aspoň náš, umí slyšet na připomínky a konstruktivní zpětnou vazbu a vždy nám pomůže najít nějaké řešení.